Já bych chtěl říct pár slov o tom, jak vnitřní dialog ovlivňuje kvalitu našeho života. Já jsem teď končil po ulici a procházel jsem kolem paní, který bylo kolem 50, byla obtěžkaná taškama a sama pro sebe si povídala a říkala si, tak hajzl, Havel jeden, chcípák, doufám, že si neužil ty miliony, než chcípnul, hajzl jeden. A mě to úplně zaskočilo a zaskočilo mě to, protože je opravdu nádherný jarní den. Já vám to teď ukážu, o jak je. Je nádherně, co? Úplně krásný jarní den. Jsou tady ty rozkvetlý kaštany a nějaký keře s bílejma hlavama a tak dále. Já ani nevím, jak se to jmenuje. Jo? Já bych z biologie propad, já poznám tak růže a tulipán. No, ale co chci říct. Ta paní, přestože je krásně, tak si toho vlastně vůbec ani nevšimne, protože uvnitř sebe prožívá zášť, zlobu, zlost, nepříjemný pocity. Vlastně uvnitř sebe vytváří negativní pocity. A ona se zaobírá životem Havla, který už je dávno minulostí. Je to věc, která její život nikdy už neovlivní. Je to věc, která se jí žádným způsobem netýká. Takže plýtvá vlastně svojí energií, svým životem i tímhle s tím nádherným okamžikem. A proč to říkám? Protože vnitřní dialog opravdu nejvíc ovlivňuje kvalitu našeho života, ovlivňuje to, jak my se cítíme, ovlivňuje naši spokojenost, ovlivňuje náš úspěch, ovlivňuje tu energii, kterou my vysíláme do okolí. A vnitřní dialog je jedna z nejdůležitějších věcí, na kterou my bychom si měli dávat pozor. A pokud náš vnitřní dialog je převážně negativní, špatně naladěný, tak je to věc, na který my potřebujeme zcela vědomně pracovat, věnovat tomu energii. Protože někdy se stane to, že přestože je hezký den, nebo my jsme někde na pláži, procházíme se v lese, ale uvnitř hlavy prožíváme příběh, prožíváme tam scénář a film, že jsme od té krásy doslova a do písmene odpojeni. Takže dávejte si pozor na váš vnitřní dialog. Pokud není zrovna pozitivně a optimisticky naladěný, tak je to jedna z těch věcí, kterou určitě byste měli kultivovat. Tak, když jsem natáčel tohle video, tak jsem nějak si říkal, mám říct Havel nebo bývalý pan prezident Havel, Václav Havel. Tak jsem si říkal, no a co, tak prostě řeknu Havel. Můj děda se jmenoval Josef Havel. Jo, a on Václavu Havlovi říkal Venda. A děda byl takový jako rošťák. A vždycky krátce po revoluci, když Václav Havel se stal prezidentem, on přišel na nějaký úřad, tam šel něco vyřizovat. Tak lidi se ho často ptali, jako jestli, protože se Havel, jestli je to skoda jména, nebo jestli jsou příbuzní. No a děda tak vždycky jako byl šprýma s takým. Aniž by cokoliv řekl, tak se na ně chcela vážně podíval. Zeptal se jich, co potřebuje. Podívejte se, jak je opravdu nádherně. Tohle je Karlínský park. Oni ho teď jako nedávno vlastně zrekonstruovali, obnovili a rok pracovali na tom, aby vypadal tak, jak teď vypadá. Takže já vám to trošku ukážu. Tak, tady je takový nádherný kostel, který úplně zbožňuju. Tam, když dovnitř vejdete, tak on je takovej jako pozitivně optimisticky laděnej, svítí barvama, není to takový to ponurý, smutný, šedivý baroko.